Uuu, yes. The vlog game. V téhleté hře jste vlak, který jezdí sem a tam. Je to prostě hra, ve které jste vlak. Wow. Je to vlak. Vlak. Zábava pro celou rodinu. Dejte svým dětem hru, ve které můžete ovládat vlak, který sráží krávy. Tenhle ten level mě sral, když jsem byl malej a neschopný. Pamatuju si, že jsem byl smutný, protože můj táta ho vždycky udělal na první pokus a já jsem ho nedával vůbec. O, a zase vedle. Necítíte kouř? A máš, co jsi zasloužil. Tak kudy to asi bude? Tohle je věc, o které jsem bohužel nemluvil moc v té recenzi, ale prostě ty keci, co se tam objeví, když umřeš. Tak už to konečně vzdejte. Zkuste si nechat změřit vaše IQ. OK, good jokes. Myslí si, že jsou kvůli tomu něco víc? Kvůli tomu, že na jednom IQ testu dostali vysoké hodnocení? To je úplně jako good job, mate. Taky jsem jednou udělal párek a neprasknul mi, když jsem ho vařil. Vím, co to znamená úspěch. Nestíhám číst chat, protože tahle hra opravdu požaduje veškerou moji pozornost, jo. Viděli jste teď ten triček, co jsem tam udělal, jo? To byl úplně quickshot, jo? Trickshot. Potom tam jsou levely, kde fakt musíte mít přesný pořadí, ve kterém uděláte všechny ty věci. Jinak umřete. A ne jako ve hře, ale fyzicky, ve skutečnosti, protože si vyrvete všechny vlasy z hlavy. Vydloubáte si oční důlky, ne kvůli tomu, že byste byli psychopati, možná taky, ale hlavně kvůli tomu, že ta hra vás úplně dožene k šílenství. Tenhle ten level si pamatuju, tohleto, když jsem byl malý chlapec, který si ocucával svůj nechtík, tak tohleto byl ten level, na který jsem se většinou dostal, ale za něj už jenom vzácně. A pokud ano, tak jsem většinou odpadl u nějakého 30. levelu. Jo, jak jsem tam v tom videu říkal, že vlastně jsem uměl dohrát ten 50. level, ale potom mi to v té družině jednou nevyšlo a ta dívka se mi smála nějaká. Tak to je true story. Jo, já jsem uměl dohrát 50. level, ale nikdy jsem se do něho nedohrál, vždycky jsem musel použít heslo, abych se tam dostal. Já jsem hrál na N64 hodně, ale teď už tu není. To jsi mi trošku jako kdybys mluvil o nějakým mrtvým sourozenci prostě. Už tady není. Už není mezi námi. Tohle je první level, který je hodně těžký v tom, že už máte nějaký specifický pořadí, v jakým ty věci musíte udělat. Jo. A tohle je něco šíleného. Pamatuju si, když jsem se poprvé dostal do tohletoho levelu a můj mozek ještě nebyl dostatečně vyvinutý na to, abych věděl, co mám dělat. Tak jsem plakal, protože jsem nevěděl, jak je možný, že tenhle ten level je vůbec možný dohrát a říkal jsem, že ta hra je rozbitá. Mám pocit, že jsem si to právě teď posral a že už se nedostanu pryč, ale můžeme se ještě pokusit. Ale ne, dostanu se pryč, nice. Vezmeme tady tyhle ty auta a musíme to tady teď nějak udělat, aby jsme se nezastavili, takže třeba nějak takhle. Fuck, jo! Na první pokus. Málem jsem se tam v tom průběhu úplně posral, ale ty můžeš přejet lidi? To asi není moc hra pro děti. Tik-tak. No, ono to ta hra bere tak jako, že vy je naložíte, jo? Že to je jako, že víceméně uděláte osobák. Pojďme si říct, že to jsou sebevrazy, jo? A vy je prostě jenom srážíte. Yes! Frame perfect! Oh yes! Good job! Haha! Tenhle ten level je celkem sviňárna. A já si nejsem jistý, jestli si to pamatuju, ale budu se snažit. Good job. Zahraj vlak 2. Ne, to já si nechci ubližovat, víte? Tady, v těch místech, kde je letadlo. Takže tady a tady se nemůžete vymotat, když máte za sebou vlak, protože máte tam jenom jeden bod, že jo? Jenom jeden vstup. Takže jakmile máte dlouhý vlak, tak se tady zaseknete. To znamená, že vy musíte prvně vzít tyhle ty tři letadla plus jeden tenhle ten drahokam. Jo? To je krok číslo jedna, protože jinak se už odsud nevymotáte. Potom vzít všechno ostatní a až potom zajet sem, vzít poslední letadlo a jet do cíle. Tak.
Teď máme všechny základní letadla a můžeme se zaměřit na ostatní věci. Teď, když máte všechno, tak už se můžete vrátit zpátky pro poslední letadlo a jít do cíle. Nebo do cíle, do brány. Good job. Tenhle ten level nenávidím. Nenávidím. Nemůžu vám popsat, jak moc tenhle ten level nenávidím. Tohle je nenávist, čistá, čirá nenávist. To nejde jinak popsat. Jdeme na to. No a už jsem to posral, jo? A už zase drž hubu. Okay. Tohle je úplně kancer, tenhle ten level. Pokud je jedna věc, která mě opravdu sere na vlaku jedna, tak je to tenhle ten level. Já mám tenhle level rád. Kurní! Já jsem se díval na chat. Teď to musíme udělat tak, aby nám to vyšlo tak, aby jsme mohli vyzbírat všechno a mohli potom vyjet do brány. Já se omlouvám, že teďkom nečtu chat, ale já chci do hajzlu, kurva! Oh, můj bože, ano! Je to tam! Musíte prvně se postarat o vnitřek té želvy, jo? Musíte prvně zajet dovnitř a až teprve se můžete postarat o to, co je venku. Počkejte, cože? Tohle jsem ještě předtím tady neviděl. Tak kolik to bylo dnes rumíků? Rumíků? Kolik to bylo dnes rumíků? Cože? Cože? Ještě kapku si dám, jsem rumová víla. A co jsem já? Jsi chmelový nádení. To je slas, já si sklenici pívá. A k tomu rumíčky dva. Ano! Přesně tak, hoho. Viděli jste to? To jsou tríčky, že? To jsou aspoň tríčky. Můj mozek nechce nějak zpracovávat to, co se tady teď děje. Prvně musíme vzít tu korunu nalevo. Potom musíme vybrat všechno, co je okolo toho levýho horního a pravýho horního počítače, nebo toho rohu. A potom můžeme jít vzít tu druhou korunu a dohrát level. Ok, já se omlouvám zase, jestli málo mluvím, ale snažím se to tady nějak přežít. Mě se úplně tají dech, protože mi čas od času se lžou prsty a třeba mám strach, že jsem ťuknul víckrát, než jsem chtěl. To je úplně extáze, když ten level dohrajete, to je úplně... Já nevím, jako jak daleko chcete jít v téhleté hře, já opravdu nevím, jestli se mi chce... Tenhle ten level nedám, ten vám tady na rovinu říkám, že to bych se tady s ním sral hodně dlouho.